Naším cílem je poskytovat špičkovou péči pro pacienty, kteří potřebují intenzivní léčbu nebo rehabilitaci. V Plzeňské fakultní nemocnici jsme zvyklí používat nejnovější technologie přesně podle požadavků našich odborníků, ať už lékařů nebo terapeutů. A právě z VR Medical jsme schopni tyto technologie poskytnout, aplikovat, používat. Za to jim patří velký dík. Využíváme potenciál virtuální reality k tomu, abychom pacientům poskytovali co nejkvalitnější možnou péči. Fakultní nemocnice v Plzni je velmi progresivní v oblasti moderních technologií a tato spolupráce nám umožňuje neustále se posouvat a přinášet tak nové možnosti do oblasti zdravotní péče. Fakultní nemocnice v Plzni udává prim v oblasti virtuální reality. Zasíťovaná je celá nemocnice, virtuální realitu používáme ve fyzioterapii, v léčebné rehabilitaci. Je oblíbená a milována nejen pacienty, ale i zdravotníky a studenty, kteří denně navštěvují fakultní nemocnici Plzeň v rámci výkonu své klinické praxe. Virtuální realita firmy VR Medical nám umožňuje přizpůsobit individuálně terapii každému pacientovi. Její použití v praxi je velmi jednoduché a intuitivní. Navíc poskytuje automatický sběr a vyhodnocení dat, což umožňuje vytvářet objektivní uživatelské reporty a zvyšuje přehled terapeutů i pacientů o jejich pokroku. Velkou výhodou je také to, že nám nyní stačí plně vybavený kufřík, díky kterému dojdeme k pacientovi kamkoliv.